Vašek Eliáš a o Bitcoin se zajímám od roku 2011. V roce 2016 jsem založil vlastní startup a od té doby jsem profesionálně na kryptoměnové scéně. V poslední době mě kontaktují lidé, kteří se mě ptají, jestli daný startup nebo projekt nebo kryptoměna je kvalitní, jestli do něho můžou investovat a co si myslím o Bitcoinu, co si myslím o dalších kryptoměnách. Z toho důvodu jsem se rozhodl vytvořit tento pořad Horké křeslo, kde si chci pozvat zástupce jednotlivých projektů, jak z české kryptoměnové scény, tak i později z globální. Projekty, které přichází na český trh, podívat se na jejich webové stránky, na jejich obchodní praktiky, jestli mají white paper, jestli mají roadmapu a co vlastně slibují a jak se chovají k vám, k investorům. V rámci tohoto pořadu jsem se rozhodl zužitkovat všechny mé dosavadní zkušenosti a připravil jsem schéma kostru tohoto pořadu tak, aby vám byla schopna odpovědět, abychom byli schopni odpovědět na všechny vaše otázky. Budete moct hlasovat o tom, koho si budeme zvát do pořadu a sami budeme zvát, už se i přihlásili, některé projekty, které se chtějí obhájit a ukázat v tom nejlepším světle. Bude to velmi zajímavé, protože některé z těchto projektů já považuji za skemy a některé z nich jsou velmi kvalitní. Budeme se dívat na marketingovou komunikaci, budeme se dívat na white paper, technickou stránku, ekonomickou stránku a obchodní praktiky, to, jak daný projekt komunikuje, co opravdu používá. Protože v poslední době přišel takový nehezký trend, kdy prodavači hrnců, nebo jak bych je mohl nazvat, šmejdi, se přesunuli do kryptoměn, protože kryptoměny jsou stále divoký západ a používají velmi nekalé praktiky a balamutí lidi. Z toho důvodu na tomto pořadu bude spolupracovat i Paralelní polis a pravděpodobně přibereme ještě další lidi. Doufám, že se vám pořad bude líbit a že bude mít vaši podporu.